Jaká je aktuální situace na trhu institucionálních pronajímatelů a proč by se o to měli zajímat také noví investoři, kteří by chtěli vstoupit právě na trh s nájemním bydlením? Tak to se budeme teď bavit se Zuzanou Chudobou, zakladatelkou BTR Consulting. Dobrý den. Dobrý den. Tak jaký je aktuální podíl těch institucionálních pronajímatelů na trhu nájemního bydlení? No, tak takhle, když budeme mluvit z pohledu podílu na celkovém trhu, tak je opravdu jako minimální až zanedbatelný. Protože když bychom se koukli třeba jenom na Prahu, kde teda vlastně, která tvoří jakoby významnou část naší práce, tak. Tam třeba v současné době máme něco kolem dvou a půl tisíc bytů v institucionálním nájemním bydlení. Ale když se kouknete vlastně jako na poměr, kolik je celkově třeba bytů v Praze, tak je to opravdu jakoby malá část, takže netvoří výraznou. A jaké typy nemovitostí vlastně preferují ty institucionální pronajímatelé v České republice? Co to je typově za nemovitost? Tak typově vlastně byl rent už ze svého názvu napovídá, že jsou to bytové domy vystavěné za účelem nájemního bydlení. Já bych tady jenom k tomu chtěla trošku uvízt, že my jsme pořád na počátku vlastně v tomhle segmentu v České republice, oproti třeba sousednímu Německu nebo Severu či třeba Velké Británii, kde jsou napřed už tak asi o 14 let. Takže tady ty vlastně tenhle ten segment vzniká. Většina těch domů teď v současné době jsou předělené původně naplánované byty na prodej koncovým uživatelům a, a investoři si je pak během výstavby mírně upravují. Nicméně většinou se jedná o bytové domy, my říkáme, s více než 50 bytovými jednotkami a vlastně byty v nich jsou, řekněme, jako optimalizované a určené k nájmu. Opravdu je potřeba diferenciovat od toho koncového uživatele míněno od kupce jednotlivého bytu a toho institucionálního investora. A kdo jsou tedy ty typičtí investoři, kteří právě vstupují třeba i do toho, že se postaví bytový dům na prodej a nakonec se předělává na nájemní byty? V současné době trhu dominují fondy. Vlastně v Praze máme největšího investora AFI Europe. Um, AFI vlastně přikročil hranici 2000 bytů uh, vlastně i v přípravě uh, za nima potom jsou buď to Česká spořitelná dostupné bydlení nebo uh, rodina Valových, která vlastně taky velké portfolio nebo společnost Rigema, která si část bytů nechává uh, ve svém portfoliu Takže to je taková částečná spolupráce řekněme developerů a i určitých třeba rodinných je, je, je to tak, vlastně bychom jako mohli říct, že ten segment investorů se skládá buď to z fondů, to znamená, ještě jsem třeba zapomněla vyjmenovat Mint, který také hodně investuje a kupuje vlastně všechny svoje investiční nájemní domy právě od developerů, potom jsou to rodiny a potom jsou to developři, přesně tak. Tak v České republice se hodně řeší nedostupnost bydlení, ať už toho vlastnického, ale vlastně i toho nájemního. Říká se, že na trhu chybí desítky tisíc bytů. Tak je právě institucionální pronajímání bytů cestou k tomu, aby bydlení v Česku bylo víc dostupné? Je to jedna z možností, ale určitě celou tu bytovou krizi nevyřeší. Já vám to řeknu trošku na příkladu z Velkou Británií, protože my máme i naší partnerskou kancelář v Londýně. A při tiskové konferenci nedávno, kterou jsme měli, a právě se tam účastnila moje partnerka z Londýna, se novináři taky ptali, kolik vlastně ten trh byl turant tvoří v Anglii. A u nich to je asi 2 celkového vlastně bytového fondu. Takže já si myslím, že u nás to nebude ani zdaleka 2 když se budeme koukat na celou Českou republiku. Ale samozřejmě jakoby částečně to může dodat určité typy produktů na, na trh, ale tu krizi to nevyřeší. A tak každá kapka, asi Am, přesně tak dobrá v tom Velkém moři. Jaký vliv má současná makroekonomická situace na růst právě tohoto typu pronajímatelů? Tak řekněme, že doteď, poslední dva roky, kdy, kdy jsme měli vysokou míru inflace, vysoké úrokové sazby, a vlastně se zpomalily prodeje koncovým, koncovým kupujícím nebo spotřebitelům. Se developři zamýšleli nad tím, že by i spolupracovali s institucionálními investory. To se teď mírně změnilo. Teď zase začaly vlastně prodeje růst. Nicméně já si dovolím tvrdit, že nekupují standardní uživatelé bytových jednotek, ale jsou tu také drobní investoři. Takže pořád se jedná o jakýsi investiční produkt. Nicméně, vlastně, kdybychom se koukli na různé investiční segmenty, to znamená, můžeme mluvit o kancelářském, můžeme mluvit o logistice a tak dále, tak z pohledu mezinárodního sledujeme, že v podstatě třeba investice do kancelářského trhu jakoby klesají. Um, a, a ten vlastně ta pozornost se právě přesouvá do takzvaného living sektoru, kam patří právě uh, institucionální nájemní bydlení. Je to celosvětový trend, a, který určitě má svůj vliv i na Českou republiku a ta pozornost se tam bude neustále uh, přesouvat, i když je otázka, do jak velké míry uh, vlastně ten segment se vytvoří, jak, jak velké procento se vytvoří tady v České republice. No a co zajímá určitě potenciální investory, je uh, výnos. Výnos, uh, to je dobrá otázka, my o něm v České republice vůbec nemluvíme veřejně. Um, Nevím, jestli se bojí investoři zveřejňovat. Nicméně se pohybuje kolem 5 Zase opět, když někdo bude porovnávat s jinými možnými investičními segmenty, jako je třeba logistika nebo ofisy, tak tam ty výnosy se říkají, že jsou jakoby vyšší. Nicméně třeba. Právě zase budu opakovat, vlastně ve Velké Británii je to kolem 4 a nikomu to nevadí. Tady u nás jako dost investoři říkají, že potřebují 5-6 To v té vyspělé Evropě, západní Evropě prostě vůbec jako není možné. Nicméně, bych řekla, že tady ještě potřeba se dívat na tento jako investiční segment z několika dalších hledisek. Jednak je to zhodnocení té nemovitosti v letech. Není to, že prostě to koupíte a za dva roky to prodáte. Je to prostě dlouhodobá strategie, kterou držíte 5-10 let. A další věc je zhodnocení té nemovitosti jako takové, znamená toho bytového projektu. A potom se koukáte na výnosy, které získáváte vlastně z pronájmu, to znamená, jak se vám zhodnocuje roční pronájem. No, no možná konkrétně o tom jednotliví investoři nemluví, protože samozřejmě jednou z věcí, která se veřejně špatně komunikuje, jsou ceny nájmu tak tady jsem se dočetla, že průměrný nájem v těchto projektech je 525 korun, je to zhruba o 100 korunu na, nebo 120 korun na metr čtvereční víc, než je ten celkový pražský průměr, bavíme se o Praze, tak jak a v čem ovlivňují institucionální pronajímatelé zbytek trhu s nájemním bydlením? Tak já se vyjádřím k té ceně a proč tam tak velký rozdíl. V podstatě ten celopražský průměr, který je asi 408 korun, a zahrnuje veškeré panelové domy, činžovní domy a často je ten bytový fond hodně, já bych řekla, morálně zastaralý tak nenabízí žádné další služby navíc, je energeticky náročnější a často ty byty nejsou vybavené. Ten sledovaný segment byl to rent v podstatě jednak je Nízkoenergetický, jednak jsou to jako nové domy a, a jsou plně vybavené a plus k tomu máte další služby, to znamená, máte, když se vám něco rozbije, tak, tak ten vlastně správce vám i hned přijde pomoct, opravit a tak dále. Takže to je to jakoby i v těch službách a tam si myslím, že se to bude stále posouvat ku předobří, když by jsem srovnala stejné typy produktů v zahraničí, tak, tak tam často máte i posilovnu, um, Někde v těch luxusnějších i bazény, a, a ty rozdíly v těch nájmech jsou opravdu uh, velký. Jaká je predikce pro rozvoj institucionálního nájemního bydlení v České republice do roku 2030. Hm. Tak uh, j, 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 myslím si, že. Uh, Půjde samozřejmě takovou svojí českou cestou oproti zahraničí. My třeba sledujeme i regiony a pracujeme i s investory v regionech. Tam jsou to často buďto zámožné rodiny, které investují do těchto projektů, nebo když mají výrobní podniky, potřebují zajistit ubytování pro svoje zaměstnance, takže je to vlastně takový benefit, který jim nabízejí. Um, a nebo vidí, že vlastně v regionech se vůbec nestaví uh, nové bytové domy na dlouhodobý pronájem, takže takže se rozhodli stavět, investovat, uh, aby jakoby podpořili ten nový bytový fond. Um, a pak bude ještě další spolu, otázka spolupráce s městy, ale to už je trošku takový jiný segment. A v Praze, když jsme bavili, že tady je něco přes 2,5 tisíce bytů, tak kolik jich bude? V Praze 2030? my jich teď sledujeme, že by mělo být kolem 10 tisíc bytů, což opět je velmi zanedbatelné číslo, protože když se koukáme na ty predikce, třeba kolik v Praze chybí bytů, tak je to něco kolem 40 tisíc. Takže je, je to malé číslo. <laughs> to byl nejen výhled do roku 2030 ze společnosti BTR Consulting. Děkuju. Také děkuji.